nazdar, psychiatrici. Vítěž, když blázen, budeš mi pod sebou, hele, pod sebou deku, celá deka, máš zimní bundu, polštář, ale fakt mě není zima, Jituško. Ale Jituško, mě fakt není zima. Fakt mi není zima, není mi zima. Ne, proč by ti lhal, Jituško, kdyby mě byla zima? Nebo ti lhát, když mi je normálně teplo. Nemám jde psychiatrického kulicha ještě. Tady mám. Jituško, fakt mi není zima, jakože fakt ne. Kdo mám tady po straně? Tady potřebuji ani. A mě jsme tady, tyhle. Mám si tvaroh, si naložu žlíci. Ups. Vnitřní čopu. Co tady mám, vole? Co mě kulich, vole, tyhle vždycky. Od léni teda. Čekej, vole. Tady to mám dělat jednou rukou všechno. Kurva, jsem tady zase československý zip. Tomu se to je s tím. Asi jo. A je tam kartáč na zuby. Fakt je Jituško teplo. Já do toho jdu. Tam ještě jedna kempingovka. Hladíček, to musí opřený, jo. A to má uprdělo všechno, že jo. Tam vole mumlal, já jsem musel zastavit na dálnici takový navolání, musel jsem tam zastavit a zavřít v okno, protože je fotálu. Jsem popadal, cigarety to je jedno, loňský spacák, kámo. Ale, ještě československá armáda. Jo, dobrý hodně Aničku. Tak, jdu nějaký vydrž hodnej. Já už si to vezmu. Ještě musí být rozbitej kufr, že jo? Čau, stupin, chvíle. Tak, už to bude. Nice. Hačku, je zima, kdyby ti byla zima, ještě je mikina. Chceš mikinu si na sebe ještě? Ne, dobrý. Zadečku, není zima, je tušku. Já jsem teda trošku rafinovaný. Tak hodíme třeba, já nevím, na dvě hoďky chrupku. Já jdu vedle tebe. Já se mám podlahu. Hele, já mám to samý. Akorát nemám poštář. Vyrobím, vole, z ponožek. Mám si vás spacák, ne? Co jako? Vadí mi to nějak? Asi ne. Tak. Tadíček se tam může rozvalit. Tak, já jsem připravený. Třeba bych naříct říci. Dopr. A ten tvaroh. To je trošku masakr už. Já si myslím, že by přijeli Rakušani, tady spíme, nic neděláme. Jedeme prostě do Itálie za rodinou, ale prostě to nedáváme. Tak asi by řekli, lepší tady přechrápej, než bys, vole, se vyboural, ne? Asi logičen. Jdeme do toho, Jitko? Dám ti, jasně. Já tady zavřu okno, ale... Ale fakt je těžko, není zima. Zima přesvětlivěla. Kafe už jsme byla. No to už taky mám do pití a... U nás čistí, haleluja. Pití a cigarety a asi vajno, já nevím. Tam ti všechno. No ale... Kapesníky, cigarety, vajno. Já ti dám všechno, Jituško. Kapesníky, cigarety, vajno si dám. Červený, jo? No, Jajčko, jsi taky vajno? No, a ty máš asi, ne? Počkej, kámo. Já musím posvítit na cigaretu, vidím Jitušce. Vajno, taky vidím červený. Když jsou galeje, táta tě... Jak to kurva je ta písnička? Galeje, tak.
kapesník, je tu škce. A už ti dám i pokoj. Tak? Ježmarja. No tak pojď, nebraň se. Tak, hodnej. Vituško. Kapesník, vajnos, cigarety, co jsi to ještě chtěla? Co? No všechno. To máš tady. Hopinky. Postilce dám šupinky, pupinky, ťupinky. Tak, až jsi krásně připravená. V topu, já budu vedle tebe hajinkat. Když bys si sežral ten tvaruch, ale že si asi najdu. Kurva, tak to sežeru rukama. Ne, Jitoško, co si fakt děláš stranu, že je zima? Zima je. Tak Jitoško, není zima. Zima už je líp. A tak jsem tam už dal deku, není zima. A budeš se asi tvaruch, ty vole. Rukama sežeru, to je jedno. Já potřebuji to potřebuji, to jsou SD karty. Jako jestli ti trošku byla zima, tak já jsem to čínský. Čín. To se napodlouhá. Čínský bůh Číny. Tady to smrdí, ty vole. Čím? Dekou ne, hele. Teď máš jít trošku, hele. To máš pod sebe, na sebe a máš ještě polštář. A tam to máš, hele, spajnos, cigarety. Slabíla ta deka. To je chlupatá deka. Kdybys chtěl, tak ti tam ještě chceš dvě deky? Jíťo, chceš dvě deky? Chceš tu zelenou ještě hunětou? Hladičko, neotvírej furt okryt, bude ti zima, proč? Jo, ty kouříš, to nevadí, tak kus. Jo, klepej to kam chceš, vysvěl se na to. Ne. A to zbytečně z toho teplo. Jitoško, jestli to nebude stačit, já ti tam ještě mám tady tu novou zelenou chlupatou deku od té kočandy. Ještě mám jednu deku. Budeš mít dvě deky? Jitoško, hele. Dívej se na mě. Já můžu do trička. Víc není zima. Ty jsi přesvědavila. Fakt. Tady si máme tři hoďky a bude nám hej, Jíťo. Jestli mě bude zima. Chceš, tak koule. Počkej, já bych dal ládičko jinak přihodím, když tady kůle tu zelenou. Nebo to možná dám na tebe spíš, ty jsi taková lepší. Hele, tak já můžu dát. Hele, já bych dal na ládička, vůbec asi v autě. Já bych dal na ládička tady tu a chceš tady tu zelenou rozdělat? Tu tlustou? No. Chceš jí? Tak tady, mám tu hodit ládičku, je tady tu? Já nevím, kam půjde ládě. On asi bude v autě. Tady si ládičku také skůl doleva. On spěl v autě, mu to bylo úplně jedno. Já asi taky, ale já spěl. Co? Chceš v autě být? Asi jo. A tady, pojď pak se jen podívat, ty duško, hele. Jako teď si nedělám srandu, že fakt není zima, hele. Hele, nedělám si srandu, fakt není zima. Normálně si... Hele, lehneš si. A hele. A už spím, Jitoško, hele. Já už normálně bych za chvilku spal, hele. Ale krásně. Jitoško, ty taková otrvá herečka tady, že nebudeš tady spát, tady si spí krásně. O ty si nech nic. Pojď si to zkusit, tak já ti ještě přidám deku. Zkusit to jenom. Jsi to kolikrát spalo pod stromem venku, no? Já potřebuji ty kapky, ale... Vajnos máš tamhle, cigarety si rozdělíš... Vedle postele, vedle poštáře. Vajnos máš tamhle, cigarety máš, na smrkání máš. Lehni si, zkus si to jenom a tady ti můžu dát, kdybys chtěla rozdělat tady tu deku ještě. Můžu tady tu dát třeba, tady tu třeba dát ládičkovi, tebě dám tohle, já mám takový letní spacáček. Takže já jsem v klidu a já bych spal normálně i takhle, fakt mi není zima. Jsem si myslel, že ne, že si vezmu kulík a jsem myslel, já nemám baterčičku, abych vám tady ukazoval všechno. Teď to rozdělávám. Je to teda bodlení, deka, a ta je tak silná. Hele. To je silná ta deka. Hele, tak si vemeš tuhle tu. A já dám ladičku i tu hnědu asi. Co? Okej. Ladičku, chceš deku? Chceš deku si přikrejt? No, tak si přikrej deku, na.
Sady si přikrýt dekou. A můžeš si takhle doma skulit. Víš co, Ladičku? Já dám ty tašky do prdele. A ty si lehneš takhle úplně doleva. Do na sedadlo. Já tady to vyhodím do hajzlu. Jo? Můžeš na to jakoby lehnout tady na to. Tak to by si tady jakoby šel na stranu. Další dobrý, nedělej si to. Počkej. Konzervos. Já ti tady vyklidím dopředu. Co tady máš čeho zemí? Nabíječku. My, aby jsme jako takový herci, se nevyspali v autě nebo to, Ládičku, chápeš to? Čechoslováci se vyspí všude, ne, kámo? Čechoslováci, ty spíš všude. Já to přehodím to. Co bys už říct, což? Čechoslovák si vždycky poradí. O to je Čechoslovák. Pohoda, víš? Počkej, já to mám pryčiště, ale i tu se říkám. Dobrý, víš? Já už to asi vůbec se to mám. Fakt nebláznit, jo. Tak se podívej, Jitko. To budeš mít, máš tady poštář. Pod sebou deku, karimatka, která má folii ze spodu. Ta má folii. Tohle. Zkus to, kdyby ti byla náhodou extra zima, což si myslím, že nebude. No. A něco už spíjím za jedno. Jsem se to být dát, jo. Já si tam jenom ještě chladit. Třeba bych už líc, kurva, fix. Činky, ráno budu cvičit. Ráno si zacvičím, až staneme. Mám tady činky lidé, tady mám činky. A když jsem si dal blbě říct, že to se nepochopíš, tak se dá blbě říct. Ládičku, tak kde byl mě říct, já mám tam protein, dotrčený čopu, to vím. Takhle blbě si dá říct, kámo, to můžu dát jenom já. Já jsem měl s takovým... Jo, už ji slyším. Jo, aha, vzal do tašky, abych se nezapomněl. Tak jsem je samozřejmě zapomněl. Co? Je dobrá. Co? Jakože je zima. Fakt je zima. A tak já tady budu chrápat teda, no. Já tady budu chrát. Ty jíčo, která... Ale to je slabá deka. Až máš jenom pod sebou na sebe, máš bundu, svetr. Když je tak, já nevím, kolik může jít stupňů. Asi 14 stupňů teď bylo. Nedám, ale. 14 stupňů. No ale tohle nedám. Fakt je zima. No, není mi teplo. A tak si tu přes hlavu, ne, deku? Ty říkala, že 2-3 hodiny si natáhnu a pojedeme. No to jo, ale... Tak jdi do škole, já jdu spát. Když ti bude zima, tak si vlez do auta, OK? No já prostě já usnu. Já půjdu do auta, hele, to co já to nedám, nedám to. Tak to nedáš. Nedám, ale to není dost tak silná deka. Ale počkej, máš bundu, svetr, bundu. To není silná, to je jenom letní bunda, do prdele. Nedám to, opravdu to nedám. Já se tam natáhnu v tom autě a...
Ježusko, jak jsi spal mají venku, to mrazek, po tou patu, jak to dávala? Ale měla jsem peřinu. Ale já si plus 14 stupňů. No ne, mě je zima, opravdu ne. Tohle to není. Tak ale já se vychrápil, že byste to docela v autě? No, ale já to nedám. Je opravdu... A proč, ale bys to dal, co bys ještě potřeboval? Silnou peřinu. No, to bych, kdybych dal peřinu do auta, tak si mám s tím sednout, že jo? No, je, no jasně, no, ale já to nedám pod tvoje slavou, to ten opravdu mě je zima. Fakt mě je zima. Nedělám to, no. Je říjen, půlka října. Právě, pohoda. Já budu mít tričko s tou pravou a není mi zima. Není zima. Není mi, jo. No. Já přesně ty dělal, když byla vždycky venku, tak byla perfektní. Ale to jo, se... to jo, ale měl jsem peřinu, ne dechu takovou slabou. Hele, já jsem to rozprostřel, já bych prostě dvě hodky hodím, aspoň si, jak říkalo. Na těch budu chávat, ty jo, to jo, ale... Já bych chávat nedám. Takhle, když jsi myslel, ujezděl, ale jsem chávat, bude v pohodě. Když bude teplo, tak jo, ale tady je, já nevím, no mě je zima. 14 stupňů je zima. No mě zima je, to jo, mě fakt zima je. Co jsi no, není mě teplo. Já radši se natáhnu v tom autě. Já to fakt nedělám, ale. Dobře, tak bych to, já už přespím chvilku. Tak já tady přespím, jsme se takhle vyjebali, vytelili. No už to dám, Jusko. Ládíček je úplně v klidu. Hele, ládíček je úplně v klidu. Zabalený a je úplně v klidu ládíček. A spí v sedě a vůbec mu to nevadí. No tam je žal, ta lízuško, to jsme mohli teda řídit, že bych to věděl. To mohl jsem řídit, že je svá autě, víš jak. Já jsem byla spát v autě, já jsem mohl řídit, protože já jsem to udělal teď kvůli tobě. Tak pojď dál. No, když jsem tady rozjebal, tak já tady dám prostě třeba dvě hodiny. A pak pojedu, no. Vidíško, já už to mám prostě připravený, takže já to dám. Já tady budu spát. Dvě, tři hodiny budu spát. Kdybych to viděl, tak ti vezmu jako ještě nějakou větší zimní bundu. Ty vole, že jako... Že... Ne, nevím, Mituško. Co bych ještě na tebe dal? Nevím, vole. Tak ještě ti na to dám, počkej, ještě mám poslední návrh. Riflovou košili. Ještě nahoru tě... Silnou riflovou košili. Normálně peřinu nemáme. Jo, peřinu nemáme. Protože nemáme. Opravdu, tak si to tam všechno zpátky, běž do auta, já tady jdu spát. Tak já tě posvítím. No, tak si to všechno. Na 3 hodiny, ale... Běž, já si tady lehnout. Když... To, dobrý, tak, tak já si lehnout, Jutuško. Tak si to vem do auta. To je slabá deka. Jo, je slabá dobrý, Jutuško, už to nebudem řešit. Já si tady lehnu, prostě, protože... mě to nevadí. Já si lehnu, Jutuško, jo. Peřina, já vím, ale to už není, takže prostě no já tím pracuji s tím, co je, tím pádem já si lehnu, vem si ty vanil, cigarety, co to, aby si tam hrát, co potřebuješ, já si prostě na to lehnu. Já si natáhnu, mám takový malinký. Já si mám, tady si dám boty, mám takový spacáček malý. Tak to tady zda, kučím. Co to sprtí? Ty musíš tady stůl. Já se ráno klepal, zhubím, nevím. Dobrý, tak vem si cigarety, jo?
Vajnost, na sprkání, kafe. A já prostě jdu chvilku spát, kdyby cokoliv, tak na mě houkni, jo? Kdyby cokoliv potřebovala. Ne, to bylo dobrý, pohodě. Chceš mi tohle tak? Už na večer? Tak jsem tady měl, nechci mi tak. Budeš mi tady, kdybys to dělal. Tady máš na kafe? Jo. Baterku máš? Můžeš si dát dostat malinko dolů. Vlevo je taková ručka, tisíc. Jo, jenom se tak natáhnu. No, tu tašku, proč vytáhnu tu tašku? Tu tašku, kde mi tu tašku sem dá? Ale na co? Já tu mám tam vedle, tu tašku mi pošlu tohle. Vedle tebe, no tak budeš mít místo na nohy. Já tam tě místo na nohy. To máš všechno, tyjo. Tak, kde jsi tam nohy, já tam vedle tebe. Tak já nevím, no. Taková trampistka je tu škona. Nekusí na sebe. Děku a nějak se tam prostě skoulíš, to vydrží chvilku. Já dvě tři hoďky jdeme, jo? Takže lidé, já si lehnu. Já si dám boty. Protože... Já mi to ukážu, aby se viděl, co se jedná. Já si myslím, že na ně bude ještě víc ráky, než bez facáku. A jsou. Zalezeš vermilkou. Do deky zalezem na věky. Ale. Normálně jedeš. Ale krásně, ale nemusel bych nic poslat. Já jsem měl pocela, že? No dobře, já jsem zkusnout. No a uvidíme, samozřejmě, co bude dělat. Tak já to trošku ještě neřáchnu, hele, odlehni. Jo, takže teď jsem úplně v topu. Na hlavičku a dobrou. Pím, pám, pům. Puk. Saško, moje Saška, pím, samozřejmě má i wife a no nic, dobrou. Tak zespal jsem asi 2 hodiny a normálně jsem se vyspal, nebo už jsem dobrý. Spinky, spinky, takže zřejmě. Nevím, co teď. Jo, ona spínka. Chápu, chápu. No nic, jo, tak bych si dal asi nějaký trénovat. Na to se. Bych si tam máknu aspoň pro ten gel. Výraz gel. Od Bindi. A tak bych si prostě na to se. Ve stylu žebáky, angličáky, k tomu teda ještě a víc, kačáky, výskoky, dřepy a tak dále, co mi by jako napadlo. Ale co byste mi zítel, by se mi nějak nezbudili. Já zjímám ergeťák. Sedě. Jo, takže to si dám teďko. Myslím, že si už spolu video s nějakými posové. Takže mám už teďko na chtání 3/4 díl, jo? Takže musíš kámo spojovat, vymazávat. No a tak dál. Takže já si toto dám, tady si to taky dám.
A ty sleduj Opening, také vynikající. Děkujeme, nashledanou. Ups. To jsem ukázal, si dal jeden gel, že bych si zacvičil. Tak to, tak chceš jet teda? No já musím jít na záchod. Teď. Jo, tak chceš jakoby už jet taky, li? No, i v tom autě mě zima. Jo. No já zjasně. To je možný. To je možný, Tiška. To přesně to dělá. Tak jo, tak chceš vyčurat a já se ji protáhnu a půjdem za chvilku asi, no. Ty jo. A já jsem říkal, že aspoň 20 minut trénovat. Nic na to promyslet a sorry Opening. Dobře, jak se zabál a... Ne. Jo, já se ji protáhnu. Co to je, ty jo, s těma hercema? To jsou jak z cukru, kámo. To už nejsou naši herci, starý. Třeba, vole, Majsneros. To by se, že moje zima. Dobrý. Jako je samozřejmě chladněji, sám může být, nevím, třeba 10, no, tak nějak, ale. No nic, zase tam trénovat. No se ještě to. Cigo a Linus, to je také do Opening. Tak, vlastně už jedu. Mám tady ještě fotěčinky, že bych se mu dal pak nějaký zepy, výpady krátký, dlouhý, zepy do výskoku, ale asi tady už máte tuž. Takže pojedu furt to, co jsem teď jel. Ty jo, to je hardcore. To jsou nejlepší zážitky. Zážitky. Opening. Tak bylo se, jedla jsem se brutální hadosa. Tady ještě jdu z klapovačky, další atrakce, presy. A pak si tady rychle zabijám své kopce. No a pak pojďme dál. Je to vynikající, kámo. To je prostě to... Pupin! Tak, pres mám hotový. Nicméně, tady byly vynikající výskoky, výstupy. Samozřejmě můžeš tady mít vysoký a přírodní posilovna jsou i nízký lidé. To byly tajmy. A půjdeme na to klasicky. Ty moje skrýčka, já co to byly časy tam? Kolik už to je? Skoro 10. Tak já se ještě vyběhám nějaký sprinty a za chvilku pojedeme do Las. Tak se dobím telefonos. Nicméně zítra asi nebudu moc chodit. Jo, oni spějí. Jo, oni chrápou, oba. Je tak co, že bych se nastartoval teda. Tady bych se rozsvíčil tím pádem, zbalil to. Dva rohy, československé. Počkej. Jsi v pohodě, pojedem? Já tě nastartuju, jo? Já tě nastartuju, auto, všechno zbalím. Je ti zima? Co? Jiříško, je ti zima? No je. Jo, tak počkej, já to nastartuju. Já to nastartuju, všechno to zbalím. A pojedeme, jo? Já jsem Jiříško, nebo ještě věří tady, teď cvičil asi hodinu. Je to normální? Ale úplně to je nice, takže já to všechno zbalím. A pojedeme dál a... za chvilku to. Tak budeme teplo. Ovšem ladička, aby šel třeba na záchod ven. Myslíš, že on, když si myslíš, že to, že když se mi se poštije? No. Co? Spíš jo, viď? No. Spíš jo, viď? Ale nechci teď na záchod. Musíš mi zbalit? Ale myslíš si to, vyčurat, my za chvilku pojedeme, víš? Jsi v pohodě, nechci se vyčurat? Jo, my pak se někde zastavíme, máme tam tak jídličko, všechno tam máme. Chleba, šumku, všechno máme, jo? Ale já si zatopím, si se zbalím. No mě tady nic nevypadne. Jedně se čukl. Musíš jít prostě furt. Nabíjíš. Dobro, takže já si krásně svítím. Povalím, poklidím. Opening. Děkujeme, nashledanou. Hladíček, to musím trošku zastavit, že mi tam se je to, když lehnu, spocený všechno. Teď nemusíš, pět třicet, no jasný, jsem tady běhal, kopce, ty všechno. Krasný, já jsem tě viděl běhat, ale... Krasný, jsem se tam vystral, nemusím. Jo, skoro by, jo. No, tak mám všechno, doufám. Jo, a budeme pokračovat ti. Směr.
Marta, co? Už si krásně slyšel ty školy. Jestli teď víš, ubytlej. To bylo prostě, už je by, ne? Ani tady mě nebylo. Ne? Dobře, že jsem obligace jedeme. Protože nyní, že jsem rozjední, tak Aniček si prostě podá záchod. Kdo si myslíš, že půjde, že nebo pán neví, že je, že jo? Je, no. Pane navigaci. Nebo se zmá věci mi nebude. Prostě je tam spíše. Máme, nevím teda kolik hodin přesně, ale podle provozu asi už tak kolik, 5-6. Ježi Tyško. Co 5-6? Hodin, kolik může být? Já nevím, ale to se rozednívá. Já teď mám nastavený špatně hodiny na tohle. A tam jsou taky hory. Ale no. Tady musí být hodiny na tom. No, to mám špatně nastavený, to je jiný čas a už to mám. Dobrá egipský strana. A po zpátku a na druhou stranu a 22, 32, 42. Já už neříkám nic, egipský a... Nic, prostě jedeme. Já mám hodinky, ale nevidím na ně. No, co má věci, vyser se na to. Já se podívám, já myslím, že bude hodině, protože už... Tak se hodině, tak. Počkej, já ti to nevím. Stále. To víš, jo, to nevím. No, vidíš, tak se to nás přijde. Jo, opravdu, jo. A ty sleduje úplně. Děkujeme. Předpověď tajmu. Ne, rozednívá se, to známe. Yes. Krásný východos. Tyjo. Tak není úplně vidět přes tu kameru. A to my jedeme nahoru. Ve skutečnosti to je ano. Vyrazí. A my jdeme. Krásné. To je mrak mezi tím. Prostřed. Desátý víčko, ne? Jo, ale jedno jsem nebyl. Děkuji na skáru. Za chvíli bude... Yes. Ale to jsou holky. Úplně běti. To jsou holky. Krkonoše, ne? Ládičko, co to je? Ale. Jo. Holky. Jsou Tatry? Ládičku. No, vysoký. Vysoký. Ale hodně vysoký. A jsou nízký, ne? Hodně vysoký. A mě nebo úplně. Víčko, jestli to, Ladičko, tak to. Já ti třeba kávu, a nemám vodu. Jo, mám ty vodu, všechno, ale já potřebuji teďko tady, aby Ladiče se šel, já tady mám všechno daný, úplně až po střechu, jsem tě nechtěl Ladičko právě budit, a já to dám něco do kufru, víš, dám do kufru, nějaký věci dám do kufru, tím pádem tam bude víc místa, to mám je hrozně, takže Lituško, hledej víčka. Takže já mám zase pás. No, to si sundej, to bylo lepší si to sundat. Hledej víčka. Tak jen, jedi zima, já ti tam ještě jednu Michču, jo, počkej. No, počkej, Ladičku, tady je Michča, počkej, uděláme to takhle, sleduj to. Jak teda, já vůbec nevím, jestli jedu správně. A chce víčko, bude teď. To je mokrý nějaký. Kde? Čo, to je mokrý. A chce víčko. Tak a tady, Ladičku, pak tady je ten, víš, jak jsi mi říkal tohle, víš, popelníček. To nevadí, ale pak kdyby se strefil, bylo by to, víš, trošku lepší. Tady víš, je popelníček, a to nevadí. Tak jo, to jsou, no, jsou malé věci. To jsi tady to jsi udělal, to jsi roztrh ty. Kdo? Ty vole. Dechči, nebo co kurva. To jsou moje věci. Psychopatický. Tak já potřebuji někdo tady se přeorganizovat, počkej. Chtěl Ladičku, takhle ti dám od sebe Michčos. Počkej, to je ještě dobrá Michčos. Já mám selfie tyč. Co? Ukončena. Máš? Jo, jo. Jo, se nemůžu. Víčko ukončena je. Tak. Má to, má to zip? Jo. Je tady popelník. Tak chci na sebe ještě, na to si to hoď. Jo, jo. Ještě na, chci to na sebe. Je tamhle, hele. Tak. Jo, dobrý, dobrý. Na. To je tuto. A hoď si třeba ještě Michčos. Perfektní, Michčina. Hoď si to ještě na sebe. Dobrý. Dej si cíko, já tady trošku poklidím. Tam si čurni. Čurněte si, kdo chce. Tam se hoči, jo? Tak, a ti je trošku teplejc. Dej si cigo, jo? Dej si jako malinkou sváču, třeba chlebíček se šunkou. No, ani ne, asi. Vínečko, chceš ještě? No, no, tak počkej, já to už jenom přehodnotit, lidé. Nejhorší je, že psychodané ty města je úplně jinak, takže fakt nevím, jestli dobře. Někam dojedem, ups. To jsem to tady přeorganizoval, herci furt nemají hlad, já nevím, co to je s nima. Já jsem nechtěl tu nějaká Totomy. Takže herci se vyčurali a já se ještě, tyjo,
krásné. Dáme to, lidé. Dojedeme až na vrchol světa? Fakt nevím, kámo, fakt nevím. Ale fakt se ochladilo. Každopádně to baví. Mě vlastně baví i to, takový ty trable mě bavěj. Ty trable mě bavěj. Jaký trable? Když mám jako nějaký trable, jak mi to baví, jsem nasraný, ale pak to rád vzpomínám. Když třeba něco víš, jako... Čiž působíme ještě víc. Děkujeme! A já jsem ještě z toho pochcát. Kontrola. Co, ty říkáš, že už nesmíme něco? Já jsem dával to, dal, já mám... A když já jsem dal zpátky, říkáš, že to máš Andy. Moc? Jo, ne. Kontrolní otázka. To už jsem, ne. To už jsem dal dovnitř. Dobrý, dobrý. Ty jsi říkal, že už mám dal dovnitř. Já to tady mám hodně, no, ale. Proto tam je, já to nemůžu tady máš 20. Vajnos máme, cigarety máme, zapalovač máme, jo, všichni. Máme všechno. Zapalovače, cigarety, vajnos. Máme všechno. Ledviny, játra, plíce. Vyhodili jsme odpadky tam. Ano, všechno máme. Jsem zuby už nemáme, no, jo. Já ne. No já... Zatím jo. Jo, hovno mám. Hovno. Tak jedeme, teoreticky 828, teoreticky. Prakticky nevím, jestli jdeme správně. To se dozvíme, až tam nedojedeme. Ups. Zbrojíčko se odráží od pál. Alpy, já to jsem zase říkal. Nahoře je sníh a blahuje mlha. A já si vezmu pohodné, bo to se tady budu přijít cizelecké triko. A možná bych se jakože zavřel třeba 20 minut oči, víš? Takový, hele, tady, nebo nebudu se, nevím, nějaká... No, teď dám tady to, no. O to se, ale zastavíme. Jdem! Je to nějaký mega drahý, 2, 3, 5, to máš 50 korun, je to možný? 2 eura. Já nevím, kolik stojí benzín, já nemám auto, takže... No, mega drahý, 20, kolik je euro, 23 třeba, 46, ty jo. Dneska ještě takhle pojedu ještě na další benzínkos. Jakože moc drahý. Jakože mega drahý. To jakože takhle bude 100% drahý. Když jaký přítel. Když tak já si tady malinko zavřu oči. To uvidím. Snad se pak ještě zbudím někde. To je mega drahý. Když se tady nějak speciálně. Balety. Ale ty po 600 metrech sedešte vpravo, silnice A10, Tower. Ukážu vám teda tady ten výhled, ten je krásný, viď? Ten je krásný výhled. Čekaj, to ještě natočíme. To je jo. Je krásný. Tak jsi tady? Je to škola, jsi tady? Líbí. Víš? Ano. To je pěkné. Je. Jo. Tady to jsou Alpy. Ale fakt to je pěkný, jo. To nejsou Tatry. No. Tak to je pěkný, tyjo. Normálně jako mám krizičku. A jestli se jdu ještě srát nakopávač, zase už mě došel. Hele. To je nice. A zádu mlha. A měl opening. Tak lidé, je tady nějaká taková jakoby restaurace nebo takový. Možná jako něco budou, už nebo jak bych to řekl. Ale jsem na takovým, jakože unavost, že si půjdu dát kávy, s tím si na Wi-Fi, protože nemám datový roaming, nevím proč, mě to tady prostě nejpustí. Toho kafe tady stojí snad asi přes 4 eura, jo, ale fakt jsem trošku jakože... A... Víš jak, mikrospánek, jediná sekunda a musí se stát prostě to nejhorší, jo. Moje zlatá kudla jsem, už nemám. Jsem za mě na dně. Ale radši přijet o hodinu, dvě díl. Tak, já si tam ještě udělám Wi-Fi-nu, ty data, jsem debil. Miniaturky si musím udělat, víš, jak děláš ty videa, tak půjdu se tam ještě do mě za chvilku, víš. Nespěchá to nikam, ne? Nespěchá to nikam. V pohodě, můžete se sedět, jo, máte všechno. To proč, tak asi udělat, asi udělat. Kávec za 6 euro, to jsem ještě neměl. A k tomu zákuseček, to necháme úplně. Tak, vývozové krásný výhledos. Můžeme se dívat i stříškou. A myslím si, že takovéto kávec s tímto výhledosem, což je grosse, za 6 dokonce
30 euro. To není ani usási. Kaš? Děkujeme na shledanou. Děkujeme. Tak, už mám datový roaming. Musíš to dát nastavení, samozřejmě to poradila žena. A prostě si toho jako vypustíš. Takže já jsem spružen. Jsem spružen, mladí lidé. Jsem spružen. Jo, ty jsi to otevřela sama? Jo, dobrý, dobrý. Já tam mám žličku. Chceš žlici? Chceš žličku? Chceš žličku? Já jsem žličku. Mám tam ještě salámy, šunku, chcete něco ještě? Lajíčku? Já ne. Chceš žličku? Počkej, tuško, tuško. Jo, to, jíčo, když jsem se tě ptal před chvilkou. Než jsem šel, jsem se tě ptal, ne? Počkej. A jsem se tě ptal před chvílej, máme tady všechno. Máme tady... Na. Chleba, ten bude tady někde, anebo bude za ládičkem. Počkej, dáme ještě. Za mnou není nic. Je. Jo, jsi takovej? No mám tady. Jo, jsou tady paštiky. Paštiky tady jsou, salámy tady jsou. Chceš taky něco ládičku? Ne, dobrý. Paštiky, salámy, sušenky, cokoliv si řeknete. To můžeš mít milion vizitek. To je psychodelá písnička. A začneš si trošku říct, když se furt ptám. Máme tam šunky, chleby. Dneska jí vyšla do hotelu, tam je to moc nebo. No, napapej se v klidečku a pojedeme, jo? Je to tak, ládičku? A mohli bychom. Já jsem se spružil, úplně se, teď už sedím dobře. Začneš si trošku říct, mám tady ještě šunky. Já myslím, všechno tady je, stačí říct, sušenky, kdyby jsi chtěla, ke kávě, co si řekneš, to je tvoje? Pim! Omlouvám se, Jituško, že to jsem dělal tu nějaké, že jsi zcela pokýdaná a že je hovnu, ale stačilo říct a dal bych něco jiného. Ale mě se udělalo špatně. No, toho tak si tam říct sušenku, kdyby jsi nechtěla tu nějaké. No, já sušenku nemůžu dokázat. Tak tam šunku, tam je salám. No to jdu, šunku vůbec, jo. No to už vůbec. Se pobrá si. Tak co, jakože, a když... Hezky je. Kapra a modro. No, a co bys, na co bys třeba měl jakoby chuť normálně, jako kdyby tam nebyly ty věci, co bys si jako dal normálně? Má tam i čínskou polívku. Kůže teď... s bramborem, no. A či... Jo, no, kůže no. S bramborou, to jsem neuvařil, no, to mě sere. Ládičku, omlám se, neuvařil jsem, ale bylo jsem u krmováku s tom měl, kůže s bramborou. Smežený. Co? Jsme to nedojedli do toho chastu, do prdele se nedá. Jsi to celý? Nesnědla. Ty jsi ještě dojídal po ládičkovi? Ten tam dostal pátínka. Ty jsi to snědla úplně celý, Tuško? Já. Já se mi to podával jen. To je jedno, ale snědla se celý. Palačíku, to já bych vůbec nedala. Palačíka je dobrá. Já jsem vizitek. Úplně celý, Tuško. Já vím teda. No tak když jsem přijel vedle tebe a vidím, že ta líš je prázdnej, tak počítám, že to je, když je před tebou, že to je tvůj. Já může, Ládi, to mě palčinku, ale to bych... Ládiček sně tak čtvrtku, prostě moc nejí, jo. Bohužel, já nevím, jo. Z čeho žiješ, Ládičku? No tak normálně. A fakt jakože mě hrozně málo víš, nechceš si dát... Z dobrýho vzduchu. Nechceš si dát tu šunku s tím chlebem? Ne, děkuju moc. A on něco taky jet. Moc nejí, no. Jitičko, ty ruce musím dát tohle z toho, protože to ten, tu nějak budeš mít úplně všude, to bude. Takže ty ruce si umej nějak vždycky, nebo utři. Dopapej to. A no, prvník. Myslím, že to vypadne ten volej. My jsme zastrali československou soupravu, víš, docela. Dobrý, no. Příště budu chytřejší a už nevím, co budu dělat, abych... Skoda, no. Tak vadí, tak je to jedno. Tak, dobrý. Hlavně, že jsi měl připoutej, lásko. To potřebuji na 100%. No, to mám na kolem. To jo, já jsi celá, to je jedno. Ale jakože moje souprava, víš, mám sara. Tak připoutej se mi, proč si mají dojem. Počkej, mám druhou botu. A proč jsi sem dávala? Já jsem byl na záchodě. A botu jsi sem dal z důvod? Ah, no, no, no.
Pas si musíš dát. Nevíš, proč jsem dal z botu? Máš úplně celou bundu od vole, všechno máš od vole, jo? Všechno. No, úplně tak... všechno. No ty rybiny nějakou... Ne, ale že úplně všechno. No, ale úplně tak, všechno. No, no. Rukávy, všechno máš od vole. No, tak si to otři ještě. To vyhodím, no. No to jasný, ale teď to nevnotáš pod auto. Jakože máš úplně všude volej. Všude volej. Všude. Otři si to prosím tě, nemáš to, já jedem. Jakože takhle se zmatlat volejem, ty vole. To bys snad neudělal ani šášova. Já vím, tak nevíš, jak se jí. Takhle by se nezmatlat ani šášova, aby se nezmatlat tato. Svoji ložičku. Jo, tak vidím, že jsi to našla, až se zmatla. Nenašla jsem ji, já nejde jí mám. Tak, my to dáme, já jsem si dal ten Neuro, dvě platíčka, takže to dáme. A my na úplně. Sakra, dvě platíčka, jo? Budu od třetího. Pětky nebo desítky? Dvacítky. Sakra. Možná, že si nám... Počkej, teď jsem se špatně odbočil. Vidíš to? A mě to vůbec nevadí. Teď si nám špatně odbočil, vidíš to? A mě to vůbec nevadí. Já jsem si dal čtyři platíčka Neuro. Čtyřicítky. Ale. A ty vůbec utlumenej, ty vole, jak to? Nic, právě to jsem... Dneska jedeme na ládičku. Tam nemůžete mít zákaz vjezdu. Já jsem se tady zamotal na benzínce ládičku. Já jsem se zamotal na benzínce. Napadlo by tě to někdy, že si můžeš to tak zamotat na benzínce? Tak my vyjedeme a úplně. Pijeme. No to je první. Mýto. Vysoké. Tak, dali jsme si ještě streamos, jsem trošku unavený, nebo no, trošku víc, ale my to dáme, protože i tuška mi drží nad vodou. Tak, ty jsi moje láska, čo ma drží nad vodou. Jo, jinak teda, pozor. Je to voda, co ma drží nad vodou. Ládiček je prej výborný kytarista, kámo. To sníš, že tě nedrží, hraješ jakoby na kytaru. No, cedu jsem ještě nešitnul, ale jo, vidíme. Hraješ na kytaru, pěkně. Já ti přinesu kytaru, ty vole, a zahraješ mi co na kytaru? Jo. Fakt? No, to by to. Říkal Milan, že víš, já jsem tak nevěděl. Ty jo, dobro, takže my jedeme dál. V rakouských zemích, tak ti zahrá. Tady je rakouská, vole, ta moucha. Tady jsme, tady jsme. Tady jsme. Tady jsme. Já si jíme mu dopadu být. Takhle, sleduj a jedeme a já to dám. Ups. Tak mám pohledos. To je nice. Sluníčko, ty jo, to jsou krásný pohledy. Tomu se říká i tuško? No. Jak se tomu říká? Čemu? Panoramatum se říká jak? Panoramatum. Panoramatum se říká jak? Ne. A vy se jsou panoramata? Ne. Pojď se před sebe, hele. To je panorama. Jsou to Alpy a krásná. Ale je to panoramata? Je, hele, panorama. Tam byla. Vím, jo. Panorama krásný, hele. Panorama, tak? Tam je mlha, ale nádhera, ale Alpy, nádhera. A my se kucháme panoramatama a ty hlavně nehraj maty, viď? A to jsme viděli i Vysoký Tatry na Luky. No, a to jsou taky panoramata? Nádhera. A v Krvinoších jsou taky panoramaty? No. Ne. V Krvinoších jsou taky panoramata? Panoramata? Je. Jako noší? Taky no, tam se byla jako malá holka. Z jakého toho filmu? Homolkovi, ne? To no, slovo ale... panoramata je z filmu Homolkovi. Jeden z nejlepších československých filmů, co prostě je na planetě. Homolkovi jsi neviděla? Ne. Jako na horách? Kochej se těma panoramatama! Ty jsi to neviděl, jak byli na horách, Homolkovi. Bude, ten nejlepší. Co to bylo? Orel? No, to je obrovský orel. No, ale to byl... Bylo železný. Železný. Už se nám to trošku rovnatí, když nám to aktuálně 705 km. A já už se překonávám krizi různýma způsobama, teď třeba sladky. Nevím, co tam sladky. To je sladký, kde je to krásný? To? A kde je Kašpar? Kde je šašek? Večer si ho dáme. No, budeme se dívat, jo. Spolu uděláme duel. A budeme
nás? Ne, to je ale vyjádá. No čau, hele, tak, hezky to je, hezky. Tak, držte palce, to zvládneme rynou, prý. To je rozdíl. 1,49, 1,47, no, a je to rozdíl. Takže tady vezmeme plnou. Aspoň že ty petky tam je hovno. Jo, ale benzín. 655 ještě, tyjo. Ty pojď dáme nějaký chrupas. Větuška nevyspala, takže pod ní si dáme asi v lese, nebo nevím, ale... Je to těžké, je to těžké. Vaše, no. Uvidíme, no. Normálně píposové jsem v takovém tom tričku lehkým, teda s dlouhým rukávem a úplně v pohodě. Jituška je přesvědlivělá akce peřinose a další atrakce. Hápeš to? Tako může být, já nevím, 15, 16, 17. Jo, a to skutečně nějaká platka. Jo, pane. Papáci mi vybrali free shopový obchůdek. Pim. Kde seš? Aničku, to začalo říct, já jsem... Tam je chleba za tebou, nemusíš, víš? Řekni si, já ti dám vždyci, jedno pane, že Tuška, to je volej. To s ním, já bych mohl dát ty šunku, s ním mohl dát s chlebem. Stačí nám říct, víš, stačí říct, že mi... Já teď jsem prostě si byl venku na chvilku. Já to není všude volej, víš, to prostě se... No, nějak jest. A tam je chleba za tebou. Tak daleko ještě půl, jo? Jo. Já bych říkal spíš blízko. Jo. A blízko čemu? Čeho, Aňo? Pičoviny. A právě jsme překročili hranice. A jsme jde? Prvá, vole. Ty vlastníš, jo? Vlastníš, jo? Je to všechno. Ne, no jest, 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 a že jsem rozdělal oba. Když od mě jsem rozdělal dva? Já nevím. No, rozdělal jsi dva? Co ty, jak to nehotové? Ne, ne, dobrý, on to dobrý, no ne, jakože, jeď dál. Takhle, ne, já tady počkám. Ne, Aničku, tady jsou koště, teď co sníš, tak to je, já počkám a pak to vyjdeš tady do koště. Zde olej a to všude bude mít olej. Já vím, hele, a mě to prostě uspala, všude, hele, jo. Je mi to yes, uspala. Klidně, ne, počkej, yes, klidně sněz pět tu nějakou, ale... Pojďme, když, že mě to... Ale sněz si, víš, když si ho rozděláš. Jako mám si dva a pak jdu na druhé koukat. Pojďme, že mě to uspala, tady jsem měl flek. No, dobrý, tak ale... Uspala ti to, ale to nechci, aby tady bylo všude olej, když... Yes, proč se nedáš tomu chleba? Chleba, to chci tam mít vzadu chleba. Nevím, ale vedle sebe. No, chceš chleba? No, byl vzadu, no. Jo, jestli tam je jeden. Když ho máš vole vedle toho, tu nějaká vidět, jeden centimetr vedle. Co mi stačí říct, mám hlad, ty vole, já se tam jdu na 10 minut ven. Na, já jdu na 10 minut ven, když to stačí říct? Zase, ne. Ne, teď ne. Když jsem byl venku a přijdu a koukám tam rozdělším tu nějaký to rukama. Seděl jak... To je za nesmysl. Jak somrák si vypadal to, no, jsem tam dělal, dělal jsem se na videa a tak už si. Když jsem ti spal, jsem tě chtěl pouštět nějaký video, abych tě rušil. Počkáme, já když jsi najít se v klidu, tady to hodíš do kože. Až to sní všechno, tak to hodíš do koše. No. Já to víš, nechápu, stačí říct, chci dopat, ty mám hlad, a já ti řeknu, co chceš, řeknu ti, je tam šunka, všude rozděláváte tu nějaký vodoleje. Je tam šunka, sejra nebo tak? Já teda šunku osobně nemusím. Je tam nakládaný hermelín, rybičky, krůta nakládaná, kaviár a ještě tam jsou škeble. Tak pak si nějak to vyber. No právě škeble drůbež, jo? No. Tak si jej drůbež. Maličko, ty to pak dojíš a já to je vyhodím do koše a pak půjdeme dál, jo? Takže jsme tady prostě jakoby záhy. Tiší, jo? A ty mi souhlasíte, já ještě pojedu nějakou dobu a potom já, poslouchej dobře, já si půjdu lehnout ven. Pokud ti bude trošku zima, tak se procházej, protože já si potřebuji lehnout na hodinu na dvě. Já fakt to mám plný brejle. No, tak já budu zima tady. Jestli ti je zima, je venku asi no, 17 stupňů. Tady mě zima není. Jezuško, tobě vždycky všude je hit, ty vole, a teď je venku 17 stupňů a ty, tobě je zima venku?
Ty jsi nemocná. Já jsem nachlastaná, ten chlast to dělá. Je 17 stupňů venku. Jsem prostý. Spěte třeba tady, mě to je jedno. Ale já si půjdu prostě lehnout. Můžeš. Vemu si jenom deku, protože... No. A budu si lehnout, jo? Já jsem musel lehnout. Jo, teď tady? Ne, teď počkám, až ládíček to sní. Vyhodím to do toho koše. Mám se tady. Potom pojedu, až bude nějaký dobrý sjezd. A jdu spát. Nevím, jestli na hodinu nebo na dvě. Protože já si nic nevyspím. Jo. A budu to přetláčet. Takhle mi bude hlava. Tak my se zabijeme. Jasný. Já to budu takhle dělat furt. A teď si vím, že vy spíte. Mm-hmm. Vy spíte, že? A já teďko tady jedu a jsem hotovej a ještě vy spíte. No ne, ale já... A to mi ještě jakoby nepomáhá, že jo, kdyby jste ukecali, rozumíš, ne? Já úplně hotovej a vy spíte, no. Já jsem se moc nevyspala, protože tady jsem možná zkroucená, nohy zkroucený, chápeš, jo. Ne, co si dělat, mi to ne, jakože jo, jo, ale já mi říkám, že když to bude venku zima, tak já si půjdu hodnout. Já bych to nedala, opravdu bych to nedala. To není, to je slabá deka, dobrý. Ale já to chápu, že jsi furt v pozoru. Máš prostě termopodložku. Jasně, deku, no, máš svetr, bundu, kalhoty a venku je 17 stupňů. A ty, Jituško, který je vždycky hit, no. Je ti venku zima. Já to ne, já čumím. Jakože to vždycky říkáš, mě je hit, to je hit, to není snad. A spíš venku, tak ty ne, spíš venku. A to je tím, možná tím chlastem, taky jsem... Nevím, či to je, ale to za to... Já si sám teď jenom teď takhle, a přikryju se lehkou tou dekou, tak spím jak miminko. Protože venku 17 stupňů, to je dost. Jo, ale v noci byly 4, jo, jako. A ty jsi měl otečko spadí. No, dobrý, no tak já budu, já se teď vyspal. Ne, spíš na učet se nedávku. Takhle, pustí se další díl a uvidíme, kam dneska dojedeme. Je bingo. No. A stále jste mi